Tak, Věra, ahoj. Já jsem Monika, vítám tě tady na těch Jam Tandemu. Ale pověz mi, co tady dneska děláš? Dneska budu skákat. Skákat, tak se s tím dostala. Dostala jsem to od Ježíška. Ty to vybíráš celkem pozdě, ale dobrý. No tak to se muselo načasovat, aby to bylo počasí. Takže doteď počasí nebylo. Bylo, ale já jsem předtím nemocná, to nevyšlo, jak jsme to museli zrušit. No nevadí, hlavně, že jsi tady. Hele, budem skákat ze 4 kg, určitě, víš? Budem padat rychlosti. 200 a něco? No, s tebou asi ne, ale... Musíte o to být trošku pomalejší, ale určitě budeš padat jako šutrnou. Hele, doufáme, že si to užiješ teda. Strašně. Tak jo, jdeme skákat. Tak, super, že budeme nějak řeňit, bych mávat. Chci cílet, že se bude vidět, jo? Bude se dít, děkuju. Tak. We'll be right back.
ty na zemi? Jaký to bylo? Kaká úplná, nejlepší na světě. Paráda. Úžasný. Moc děkuji. Tak. Gratuluju, krásný seskok. Moc děkuju. Čím tam dávám? Perfektní.